Dobrý den, ahoj. Taky vás tady vítám na přednášce a rovnou bych vás uvedl takhle z ostra do konceptu. Pojal jsem to dneska trošku jinak, než bývá zvykem, abych tady nepovídal jenom já, abyste neposlouchali a nebyla to prostě taková nuda. Tak bych to rád udělal takový interaktivní a rád bych vás zapojil. Všichni byste měli mít na židli nebo někde okolo sebe dva barevné papíry, zelený a červený. Tak ty si prosím vemte nebo umístěte někde okolo sebe, páč pokud budete chtít, tak je budete potřebovat do toho, abyste se zapojili. Asi vás napadlo, na co jsou, už když jsem to tady začal rozdávat, tak se ozvalo hlasování a je to skutečně hlasování. A já jsem to pojal tak, tu dnešní přednášku, že jsem vybral asi 15 nebo 20 mých takových oblíbených mýtů nebo tvrzení, které se různě vyskytují hlavně v online prostoru, ve veganských skupinách, v diskuzních fórech a tak dál. A spousta lidí je ochotných je obhajovat. Takže jsem je naházel do té prezentace a vždycky to promítnu, necháme zahlasovat, co si o tom myslíte a pak řeknu svůj pohled na to. Úplně na začátek chci říct, ono přednáška tohoto typu je podle mě zrovna v současné době důležitější než kdy jindy. Páč stále častěji se mluví o tom, že žijeme v nějaký postfaktický době. Teďka nám americký prezident přednesl koncept alternativních fakt a začíná ta situace být taková, že informací je vlastně tolik, že se v nich málo kdo vyzná. Že abyste se vyznali v tom, co na nás letí a prší, tak musíte do toho tématu být do značné míry ponořený, což samozřejmě jde jenom v omezeném spektru témat. A čím dál tím častěji se objevují lidi, kteří prezentují právě tady ty alternativní fakta v uvozovkách, protože nic takového jako alternativní fakt samozřejmě neexistuje. Je prostě fakt a potom různý verze nějakých nepravd. Jenomže, a obzvláště se to, mám pocit, začíná projevovat právě ve veganském hnutí nebo ve veganském prostoru, spousta lidí přichází s nějakou svojí vlastní skrytou agendou. Ať už tam je ten motiv finanční, že se snaží na určitých věcech vydělat, nalákat nějaký segment lidí, který třeba snadno věří nějaký manipulaci a vytáhnout z nich nějaký peníze, nebo jakákoliv jiná skrytá agenda. A já bych vlastně si přál, aby aspoň v tom veganském hnutí ty lidi byli trošičku kritický a uměli si ty informace nějakým způsobem přebrat, protože už to jednou udělali. To, že jsme přijali za svý veganskou filozofii, tak už vyžadovalo nějaký krok stranou z toho mainstreamu zjistit si nějaký fakta a uvěřit si je. A neměli bychom asi, nebo když bychom si tady to kritické myšlení udrželi, tak bychom právě neměli skákat na tyhle vějíčky. Takže to byl důvod, proč jsem dal dohromady tuhle přednášku. Jsem se setkal totiž s takovým tvrzením. Jedna paní mi psala a říkala, no jo, tak jako ty říkáš tohle, ale ono to je vlastně jedno, protože na každou studii existuje protistudie, na každý tvrzení existuje protitvrzení, takže si vlastně každý věří, čemu chce a tak je to v pořádku. No a to já si právě nemyslím, protože člověk si musí dát jako chvilku času na ty studie, který čte a který něco dokládají, se podívat, zjistit, jak jsou napsaný, zjistit, z čeho vycházejí, jestli to jsou klinické studie, nebo jenom vycházejí z nějakých statistických dat, jaký je tam třeba kontrolní vzorek, kdo je dělal, kdo je financoval a hlavně je potřeba si ty studie přečíst a ne si dát do PubMedu nějaký tvrzení, který si chci doložit, tam mi vyskočí 10 odkazů, přečíst si ten 10-stránkový abstrakt a mít hotovo. Pokud někdo sledujete moje stránky nebo můj Facebook, tak v poslední době jsem na tohle psal dva články, které reagovaly na něco. Jeden byl vlastně článek, co byla reakce na jiný článek v Reflexu, který se jmenoval Chvále živočišných tuků a který si přesně vzal studii a napsal vlastně článek, vyšel tam článek, že živočišní tuky jsou nutný a nezbytný a bez nich to prostě nejde. Já jsem si tu studii stáhnul, protože byla volně k dispozici zdarma na internetu. Přečet jsem si ji celou, nejen ten abstrakt, a tam prostě nic takového nebylo. Tam byl skoro opak. Tam se psalo, že jsou potřeba nasycený tuky a že jejich nejlepší zdroj jsou vlašský ořechy.
A kromě toho teda nějaký samozřejmě další a tak dále, třeba živočišní potraviny. Ale vysloveně tam byla tahle formulace. Jenomže v tom abstraktu nebyla. No, takže novinář si prostě ušetřil práci nebo si někde přečet nějaký derivát desetiřádkovej a udělal z toho takovýhle článek. Takže prostě zdroje je potřeba ověřovat a tím bych asi ten úvod ukončil, ať už se trošku zabavíme interaktivně. Budu rád, když do toho budete vstupovat, protože pokud mluvím o kritickém myšlení, tak to se samozřejmě vztahuje i na moje vlastní tvrzení. No, to, co já tady říkám, tak ačkoliv teda podle mýho nejlepšího vědomí a svědomí to samozřejmě pravda je a mám to vždycky něčím podložený, tak rád uslyším, když se mnou bude někdo polemizovat u něčeho. A zároveň, pokud až ty mýty dojdou, který jsem vybral, budete mít kdokoliv, jakýkoliv dotaz, tak jsem s ním. Když ne, tak jsem si nakonec připravil takový desetiminutový bonus. Na závěr mám pro vás připravený, ale neprozradím, jaký, abyste tady vydrželi a neutíkali kvůli horku pryč. Takže jdeme na to. První je snadný. Tak, vitamin B je ve spirulině. Čele, zelená ano, červená ne. Tak, málo papíru, zvedejte. Dobře, aha, děkuju. Tak, jak je to s vitaminem B12 ve spirulině? Támhle na mě někdo vytáhnul oba papíry a tvářil se kulišácky. Vitamin B12 ve spirulině vlastně najdete chemicky. Problém je, že to je jeho forma, kterou lidský tělo, aspoň podle toho, co teď víme, prostě nevstřebá. Je to neaktivní analog, který se v těle chová úplně jinak než skutečný vitamin B12 a já mám k ničemu. Ačkoliv, proč jsem to sem dal, když si koupíte spirulínu od většiny, nebo od neseriózního výrobce, kterých je většina, tak se na krabičce dočtete, že to má vysoký obsah vitamínu B12. Xkrát jsem se s tím setkal, jak to takhle prostě přednáším, točím ty videa a píšu články. Xkrát jsem se s tím setkal, že s tím lidi přišli jako se seriózním dotazem. Prostě, no, ale tady na krabici se to píše a já na to spolíhám. Tak prostě je to blbost. Vitamin B12 využitelný pro člověka ve spirulíně není. A prostě pro vegana to není žádoucí, nebo není to zdroj. A ještě ke všemu prostě hold, to je tak, že když byste se tou spirulínou vysloveně cpali, tak ten analog se může projevit třeba tak, že potom na testech krevních vám vyjde hladina vitamínu B12 vlastně v pořádku, ačkoliv ve skutečnosti tam máte nějaký deficit. Já nevím, jestli to tam ještě mám, jestli jo, tak teď to prozradím, nicméně vitamin B12, jak asi většina z vás ví, protože tady na to dokonce loni byla celá přednáška, hold v žádných potravinách rostlinního původu není, aspoň podle dosavadní úrovně poznání. Tak jo, jdeme na další. Vegané musí spoustu věcí nahrazovat. A? Tak se mi to tady začervenalo, pár zelených. OK, dobře. Vypadá, že doufám, že tam mám nějaký složitější, že vás jen tak nenachytám. Strašně záleží na tom, co si představíte pod pojmem nahrazovat. A teďka si teda nechci hrát na nějakého alibistu nebo na Billa Clintona, ale ten, když ho vyšetřovali, tak říkal, že záleží na tom, co myslíte, jak si vykládáte slovo je, když se optali na tu aféru. Ale záleží, jak se na to díváte. Pokud přistoupíte k té stravě tak, jak jsme tady v Čechách zvyklí, to znamená, že jídlo znamená nějaký to maso, nějaká příloha a případně že pár kousků zeleniny jako salát a chcete takhle jíst, tak potom asi je na místě to ano, ten zelený papír, protože představa, nebo veganská strava jen těžko, pokud bude nějaká prostá a bez průmyslově zpracovaných potravin, může vypadat takhle. Ono to samozřejmě jde.
tady zajdete do Zdraví výživy nebo do kterýhokoliv supermarketu a koupíte si to v veganských uvozovkách maso, řízek, cokoliv, dáte si ho na ten talíř, k tomu si zase dáte tu rejži nebo knedlík nebo cokoliv a jde to. Nicméně, pokud na to budete, na to jídlo budete koukat z výživového hlediska, a ne teda z tohohle, nebo z pohledu nějakého hlavního jídla přílohy a salátu, tak nahrazovat není nic potřeba, protože si prostě sestavíte nějaký talíř, dáte tam nějaký luštěniny, obiloviny, zeleninu, uděláte si prostě takovou mísu všeho chuť a máte výživné jídlo a nahrazovat není nic potřeba. Z výživového hlediska, kromě toho vitamínu B12, o kterém jsme mluvili, a případně nějakých specializovaných věcí ve specializovaných případech, k čemu se asi dostaneme, tak to prostě potřeba není. Je to možný, pokud takhle, takovýmhle způsobem chcete žít a neodpustíte si řízky, třeba klobásy a tak dál, tak to určitě jde, ale samozřejmě to není, není podmínka a výživově už vůbec ne, spíš naopak. Tak, nasycené tuky jsou pro tělo škodlivé. Velice oblíbený názor. Žádný zelený, zvedněte jeho zelený, prosím. Děkuju. Tak, to se úplně červenalo tady teďka. Já to říkám třeba pro ty první řady, pokud se neohlídli. Velice oblíbený názor. Nebo existují v rámci veganského hnutí některé populární, no a teďka hledám výraz, abych zase úplně nikoho neurazil, lékařsky vzdělaní odborníci, možná na místě v uvozovkách, s poměrně kontroverzníma tezema, který nemají oporu jako v ničem jiným než v jejich vlastních tvrzeních a rozhodně ne v nějakém vědeckém konsenzu, který vlastně přišli s tím, že nasycené tuky jsou pro tělo škodlivé. Ono to veganství velice hraje do karet, protože když se podíváte na rostlinnou stravu, tak nasycených tuků, aby tam člověk pohledal, opravdu nějaký výjimky, třeba kontroverzní palmový olej nebo kokosový tuk, ale moc dalších jich není. A u živočišní stravy, u masa je to naopak, tam je podíl nasycených tuků velice, velice vysoký. Takže nejspíš proto se to určitá sorta lidí, kteří se pohybují v veganské komunitě, chytla a vlastně nasyceným tukům přikládá jenom špatné vlastnosti a vede to vlastně v jejich očích k tomu, že rostlinná strava jako taková je automaticky lepší než ta živočišná. Podle mýho názoru, který je v zásadě nějakým výživářským vědeckým konsenzem v současnosti, jsou nasycené tuky velmi potřeba a měly by se objevovat ve stravě z tuků, z vašeho příjmu tuků, asi zhruba v jedné třetině. Měly by tvořit asi jednu třetinu, jsou velice důležitý, protože to jsou prekurzory, to znamená látky, které jsou nutné k tvorbě některých hormonů. A obzvláště pokud třeba cvičíte nebo jste nějak fyzicky aktivní, tak to je častá chyba jídelníčku, že je tam málo nasycených tuků, když to občas někomu konzultuju. Takže určitě nejsou škodliví, jsou potřeba samozřejmě v nějaký zvýšený míře, to je špatně a opravdu to vede k nepěkným následkům, ale pokud se to pohybuje někde okolo té třetiny, tak je to naprosto v pořádku. Je to ten názor překvapivě, teda jste mě překvapili, protože je překvapivě silnej, aspoň na sociálních sítích hodně lidí ho zastává, ale podle mýho názoru je prostě lichej. Tak jedeme dál. LDL cholesterol, čili že ten špatný, jak se píše, špatný cholesterol škodí zdraví. Aha, výborně, tak tady jsme někde půl na půl zhruba. Tady jsme půl na půl, super, děkuju. Tak, LDL cholesterol škodí zdraví. Ano a ne, pokud LDL cholesterol je nezbytný pro fungování lidského těla, takhle. Prostě bez něj lidské tělo nemůže fungovat a skončili byste špatně. Nicméně, dostatečnou zásobu nebo dostatečnou hladinu si lidské tělo za normálních okolností dokáže samo vyrobit. To znamená, není potřeba přijímat ho nějak externě stravou. V podstatě v našem případě to ani není možný, protože v rostlinní stravě se nevyskytuje. Nicméně, jak jsem říkal, určitá hladina jeho je potřeba. Je dokonce možný ho mít i v nedostatek.
který má nějaký vážný, závažný potom důsledky pro fungování těla a pro zdraví. Čili, že LDL cholesterol zdraví neškodí, jeho zvýšený příjem samozřejmě není dobrý a vede nejspíš, bo zase vědecký konsenzus je, že vede k chorobám srdce a tak dále, ale opravdu zvýšený příjem. Spíše, podle mýho názoru, to je způsobený nadbytkem tý živočišní složky ve všežravý stravě, než to, že by LDL cholesterol v jakýmkoliv množství byl prostě nějaký jed. Není to pravda. Znova říkám, vlastně je potřeba a znova říkám, normální zdravý člověk na rostlinní stravě si, jeho tělo si vyrobí dostatek. Tak co tam máme dál? Jediné, co v rostlinné stravě chybí, myšleno za nějaký mikronutrienty, je vitamin B12. Tak, zelený a pár červených. Děkuju. Zelená se to tady je na tom. Tak, tady bylo pár červených. Tak co ještě tam chybí? Co ještě? Aha, vitamin D, výborně. A? Ještě někdo? Ještě někdo něco? OK. Vitamin D, na ten jsem teda přesně myslel, když jsem tady ten mýtus psal. Lidský tělo je nejspíš, aspoň já si to myslím, a zase nejen tak, že si to myslím, protože chci, ale protože to je podložený něčím, je postavený tak, aby si vitamin D vyrábělo ze slunečního záření, respektive z UVB záření ze slunečních paprsků. Problém je, že většina z vás, co tady sedí, nebo většina z nás, co tady sedíte, já stojím, tak nejspíš nechodíte dostatečně ven. Kdo z vás stráví každý den, hele, můžeme zase hlasovat, kdo z vás, zelený, jo, kdo z vás stráví denně víc než 2 hodiny venku? Každý den. A? Tak půl na půl. A zkusíme víc než 4 hodiny. Teď se vám nechce hlasovat, pojďte, víc než 4 hodiny. Ano, skoro nikdo, támhle jeden zelený papír. Předpokládám, že to bude zaměstnání, který je venku. A problém je, že způsobem života v moderní civilizaci my se na tom sluníčku moc nepohybujeme, nebo jsme někde prostě za sklem a tak dále. Sklo je velice účinný filtr na tenhle druh záření, takže to nemá žádný význam. No a potom ten vitamin D nevyrábíme. A vitamin D v rostlinách je velmi těžko střebatelný pro tělo. A v poslední době jsem se setkal s několika případama lidí, který ačkoliv vitamin D doplňovali, tak právě zřejmě díky jejich životnímu stylu, protože prostě kancelář, práce a tak dál, tak měli vitamínu D nedostatek. Dobrá zpráva je, že vlastně dneska už není problém ani v Čechách koupit suplementy, které jsou založené na vitamínu D3, což je, nebo donedávna platilo, že to je teda živočišná forma, D2 rostlinná, D3 živočišná. Nicméně firma Vitashine a asi už dneska některý další dokázali syntetizovat vitamin D3 z nějakých mechů nebo lišejníků nebo čeho si podobného. A vlastně dělají z toho teďka nějaké kapky, dělají z toho tabletky a doplňky výživy. Takže vlastně i ten vitamin D3 se dá takovouhle formou z rostlinní stravy získat. Je to trošičku složitější, podobně jako s jinýma prvkama, ještě o nich budu mluvit, ale ta možnost existuje. Takže v zásadě tohle tvrzení je víceméně pravdivý, když třeba ten proces získávání vitaminu D3 bez nějakých moderních technologií by nebyl vlastně v zásadě možný. Ale teďka je ta situace taková, že to možný je. Ani ty doplňky stravy s tím D3 nejsou nějak extra drahý. Stojí v podstatě to též, co jiný doplňky. Akorát je na toho potřeba myslet, protože přirozeně se v rostlinní stravě vyskytuje vitamin D velice málo. Já jsem zase nedávno psal článek, jedna z výjimek jsou sušené houby, za předpokladu, že je sušíte na slunci. Tak jsou velice dobrý zdroj, ale zase byste si jich asi museli nasušit moc, abyste dokázali 2x týdně nebo 3x týdně je konzumovat. Takže tolik vitamínu D. Další. Vegané mají nižší šanci dostat rakovinu než všežravá populace, tak schválně. Tak. Zelený ano, platí, červený ne.
Tak, dost se to zelená, tamhle byl takový červený ostrůvek, jste přišli spolu, nebo nějaký klub skeptiků, ne? Znáte se. Tohle je docela zajímavá otázka, protože velká většina výzkumů, který na tohle byly provedení, tak vám řeknou, že je to pravda. Jenomže, velká většina těch studií opomíjí nějaký vedlejší faktory. Například to, že, což je taky doložený jinýma studiema, že vegané prostě obecně mají tendenci žít výrazně zdravěji než prostě zbytek populace, ať už co se týká pohybu, ať už co se týká stravy, ať už co se týká všeho ostatního. To znamená, že přičítat automaticky nějaký nižší výskyt rakoviny stravě není nejspíš úplně správný a dokonce teďka jsou nějaké poslední studie, které u určitých typů rakoviny tvrdí opak. Obecně je to tak, že životní styl, nebo třetina výskytu rakoviny, tak, je ovlivněná životním stylem. Dvě třetiny jsou nějaké vrozené genetické dispozice, co neovlivníte, třetina je životním stylem. Nakolik rostlinná strava ovlivňuje tohle a nakolik to je obecně zdravější životní styl veganské populace, si nejsem jistý. A ty poslední studie, ještě jsem o nich nepsal, ale brzo budu, tak mě dost vyvádějí z toho, abych tady tomu věřil, protože některé typy rakoviny, jak jsem říkal, jsou mezi veganama zase častější. Takže si myslím, že obecně životní styl, dostatek pohybu, dostatečná výživa a tak dále, bude mít možná mnohem větší vliv než ta rostlinná strava. Určitě na některé typy rakoviny to 100% bude platit, že rostlinná strava je lepší, a nevím, třeba typicky tlustý střevo a tak dále, ale u velké části to asi platit nebude. Takže vlastně těžko říct, jestli to je mýtus nebo pravda, ale rozhodně bych s tímhle takhle neoperoval a jako s tvrzením, prostě jo, tak si jeste to maso, lema, dostanete rakovinu a já ne. V rostlinné stravě chybí esenciální polynenasycené kyseliny EPA a DHA. Ano nebo ne? Složitější dotaz. Aha. Tak půl na půl. Většina lidí nehlasuje. Je to pravda. Esenciální polynenasycené kyseliny EPA a DHA v rostlinní stravě víceméně neexistují, zase tam na konci řeknu jedno ale. Nicméně, všechno nasvědčuje tomu, že tělo si dokáže dostatečné množství syntetizovat z té třetí esenciální polynenasycené kyseliny ALA. A to v dostatečném množství. Za předpokladu, že máte teda dostatečný příjem. Proto třeba na všech přednáškách a ve všech mých článcích a videích a tak dále najdete, že byste měli jíst v každý den nějaký dostatečný zdroj té ALA kyseliny, například pomletý lněný semínko, nebo vlašský ořechy, a nebo radši obojí, nebo lněný olej, nebo konopný olej, nebo konopný semínko a tak dále. Za předpokladu, že tohle dodržíte, tak by tam žádný nedostatek neměl hrozit. Nicméně třeba zhruba jeden člověk z tisíce, což zase není tak málo, když při našich počtech jo, ale obecně v populaci to zase tak málo není, má poruchu, genetickou poruchu konverze a tu EPA a DHA vyrobit neumí. Nezjistíte to jen tak snadno, existuje na to test, ale nikdo asi z nás se nesebere a nepůjde si ho nechat udělat. Takže to zjistíte prostě až v případě nějakých problémů. Nicméně, zase dobrá zpráva, už opět existuje veganský zdroj EPA a DHA, vyrábí se z nějakých mikrořas sladkovodních, prostě se pěstují v nádržích řasy a z toho se to nějakým poměrně složitým procesem vyrábí. Nicméně už tohle existuje zase. Z normálních zdrojů, z normální stravy prostě ten příjem mít nebudete. Musíte si to koupit ve formě nějakého doplňku, jsou to nějaké takové tobolky prostě s olejem, který je tím nasycený, ale díky pokroku v technice a v poznacích to prostě už jde dneska. A zase není to nějak extrémně drahý, není to ani levná záležitost, ale není to ani extra drahá, takže třeba pro lidi, pokud tady je někdo takový,
kdo je nějak extrémně fyzicky namáhaný, tak prostě existuje už i veganská varianta, nebude trpět. Tak, když nebudete pečlivě kombinovat jídla a aminokyseliny, tak nebudete mít plnohodnotnou bílkovinu. Co je na to? Zelený platný tvrzení, červený neplatný. Zase půl na půl, děkuju. Záleží na úhlu pohledu. Já jsem vlastně v podstatě nikdy nic předem nepropočítával. 17. rok jsem na rostlinní stravě a žiju. Dokonce celou tu dobu nějakým způsobem sportuju. Někdy tvrději nebo náročněji, někdy míň. Všechny ty rozbory, které jsem někde uváděl, třeba na internetu v těch článcích, když jsem psal o nějakých experimentech, tak jsem dělal jenom kvůli tomu, abych o nich mohl napsat. A dělal jsem si je vlastně v reálném čase, že jsem si zapisoval ty jídla a nechal to nějaký ten online kalkulátor rozpočítat. Nikdy jsem to na jednotlivý aminokyseliny nerozpočítával. A nic jako nebyl problém, že no šlo. Vtip je totiž v tom, že tělo si to přebere. No. Záleží na nějaký ploše, ale s jedním kamarádem z medicíny jsme dělali takovej experiment, že jsme vlastně propočítávali jednou nějaký teoretický model, kdyby se člověk živil jenom bramborama a už nevím čím, nějakou zeleninou. Teďka plácnu, protože si to nepamatuju. Brambory a zelí třeba. A pokud byste jedli, za předpokladu, že byste jeli dost, abyste měli dostatečný kalorický příjem, to znamená, abyste neměli hlad, tak ani na takový stravě, tak i na takový stravě by byl velký problém dostat se do deficitu s bílkovinama. To znamená, on to je takový strašák, který jsme si možná vytvořili sami, jak pořád posloucháme, a kde bereš bílkoviny, tak jsme to začali tak studovat a tak jsme se prostě do toho ponořili, že některý lidi jsou schopní si to počítat na desetiny procenta a vážit, aby to teda do sebe všechno dostali. Ale myslím si, že to vůbec není potřeba. My prostě, pokud dodržíte základní zásady, úplně jako basic, nic složitýho, že budete jíst pestře a budete jíst dost a tak dále, tak mít nedostatek bílkoviny je podle mýho názoru úplně nemožný. Nikoho takového jsem nikdy nepotkal, kdo by trpěl nedostatkem bílkovin, a už jsem za těch 17 let prostě konzultoval spousty lidem nějaký problémy, spousty lidem jídelníčky. V životě jsem neslyšel, že by tady prostě v našem prostoru byl nějaký vegan, který by měl problém s nedostatkem bílkovin, takže si myslím, že to je fakt chiméra. Že jsme se do toho tak ponořili, aby jsme měli tu odpověď těm kritikům. Jo, musíte prostě kombinovat jednotlivý aminokyseliny, to vlastně není problém a tak dále, že jsme zapomněli na to, že to zase nemusíme tak hrotit. Takže si myslím, že tenhle výrok je z mýho pohledu neplatný. Určitou výjimku by mohli tvořit třeba nějaký siloví sportovci nebo někdo, kdo podá fakt těžký fyzický výkon a potřebuje třeba nějakým způsobem nabírat extrémně svalovou hmotu nebo něco podobného, tam by to asi bylo opodstatněné, ale jinak si fakt myslím, že to není potřeba nějakým způsobem hrotit. Soja obsahuje estrogeny. Aha, tak. Půl na půl, asi malá převaha, ano. A já jsem myslel, že se mi to nepovede už. Soja obsahuje fitoestrogeny, což je nějaká, ne estrogeny, ale fitoestrogeny, což je rostlinná obroba teda tohodle lidského hormonu. Podle všeho, co se mi podařilo zjistit, a i podle všech výzkumů, nebo podle všech. Podle všech ne právě. Ono se to tvrzení se objevilo na základě jednoho alarmujícího výzkumu, který právě přišel s tou představou, že těch estrogenů tam je hodně a pokud to lidi budou jíst, obzvláště muži, tak jim potom narostou prostě prsa a tak dále a bude to strašný problém. Ten výzkum prošel od té doby několika ne oponentníma řízeníma, ale prostě byly na to téma udělaný jiný výzkumy oponentní, ani jeden to nepotvrdil, a nebyl jeden, bylo jich spousty. Ten závěr je takový, že soja obsahuje fitoestrogeny, což je nějaká, jak jsem říkal, rostlinná obroba tady toho hormonu, a ten se prostě v lidském těle projevuje jinak, protože lidské tělo není rostlina, takže by podle všeho neovlivňuje nějakou hormonální rovnováhu v lidském těle, dokonce ani v mužském těle.
a neměl by mít takovýhle účinky. Za předpokladu, že samozřejmě teda nežijete jenom na soje, ono se říká nějaký 3-4 porce denně, přičemž ta porce je nějakých třeba 100-150 gramů tofu nebo 100-150 ml sojového mléka a tak podobně. Takže pokud to fakt do sebe neperete horem dolem, tak by se to dít nemělo. Ani jsem nenarazil na nějaký extra jako případ, kdyby se to stalo. A jsou lidi, kteří jako konzumují soju jako fakt v kvantech. Třeba zrovna Patrik Baboumian, že jo, veganský strongman, se kterým jsem se o tom bavil, tak ten zrovna jako na soju nedá dopustit, jí fakt taky kvanta. A jako nevypadá, že by mu rostly nějaký ženský prsa zatím, takže by to mělo být v pořádku. Takže jako za mě bych se toho nebál. Pravda bude asi taková, jenomže to bude pravda o každý potravině. Když prostě budete jíst jenom soju nebo jenom cokoliv, tak to pro vaše tělo nebude dobrý, ale to si asi tady nemusíme povídat jako takováhle basic záležitost. Další. Makové mléko obsahuje více vápníku než kravský. Tak se mi to tady zelená. Přední řada proti, dobrý. Tak, výborně. No, tohle je totiž typický příklad alternativního faktu, který si ověříte za 5 minut. Tohle vzniklo, nejčastější údaj je, že makové mléko obsahuje 10x víc vápníku než kravské mléko. To se většinou objevuje na těch grafikách chytrých a tak dále. Já jsem se podíval, trvalo mi to 5 minut, do výživových nebo do kalorických tabulek a to číslo naprosto přesně můžu říct, jak vzniklo. No, vzniklo tak, že někdo vzal kilo máku, podíval se na hodnotu vápníku a srovnal to s litrem kravského mléka. No. Takže pak to sedí, pak je tam zhruba 10x. Nicméně, jak asi tady aspoň část vás bude vědět, litr kravského mléka vyrobíme zhruba ze 100 gramů máku. Takže jsme víceméně jedna ku jedný. A velká otázka je střebatelnost toho vápníku, zrovna konkrétně v máku. On to nikdo neví, protože to nikdo neměřil. Ty experimenty jsou velice drahé a nikdo to nedělal. Nicméně, pokud se dopustíme nějakého odhadu vyplývajícího z obsahu antinutričních látek a tak dále, tak z nejvyšší pravděpodobností, na kterou bych si klidně vsadil dost, bude nižší než u toho kravského mlíka. Takže v každém případě, v nejlepším případě, to bude jedna ku jedný, ale je tam velice, velice vysoká šance, že to bude míň. Nebude to nějak dramaticky míň, no, kdyby to bylo třeba půlka, tak je to prostě půlka, a celek je pořád jako to, ale rozhodně není pravda, že to je nějaký zázračný zdroj, nebo že to je dokonce, že to je prostě dokonce 10x víc vápníku, to je prostě nesmysl. To jsem si vzpomněl na jiný mýtus, já ho tam nemám, tak ho jenom řeknu. Přemýšlím, jak ho formulovat. Ono se to objevuje zase v takových infografikách, ale vlastně špenát a brokolice obsahují víceméně stejně bílkovin jako steak. Pravda nebo lež? Pravda. Tak pár zelených, víceméně červený. No, je to samozřejmě nesmysl. To je zase způsob, taky takový ukázkový případ alternativních faktů, protože někdo vzal výživové tabulky a porovnal množství bílkovin vlastně v poměru s výživovou hodnotou, s kaloriema, což je samozřejmě prostě nesmysl úplný. Potřebujete to porovnat na nějaké množství jídla, protože abyste ve špenátu a v brokolici je něco málo pod 3% bílkovin, takže abyste získali vlastně porci nějakých 30 gramů, což je zhruba jedna porce nebo porce na to jedno jídlo, co zhruba chcete, tak byste museli sníst prostě kilo špenátu. Jo, viděl jste někdy někdo kilo špenátu pohromadě? No. Já taky. Zajímalo by mě, za jak dlouho by to člověk dokázal sníst. No. Nebo si představte jako kilo brokolice, že vám to přistane na talíři a že to máte sníst. No. A porovnáte to
porovnáte to porovnáte to s nějakým prostě 200 gramovým nebo 150 gramovým kusem masa. V tomhle ohledu je na tom prostě maso líp a ty rostliny jako poměrně špatně. Naštěstí to umíme obejít, protože máme luštěniny a tak dále. Tak, dál. Soja je skvělý zdroj bílkovin. Hele, jsme u bílkovin. Tamhle už mám lodičky, jasně. Všichni se zelenají, takže já k tomu nebudu nic říkat, je to pravda. Hodně vysoký obsah, navíc se skvělým aminokyselinovým spektrem. Jediný problém, který u toho je zase vstřebávání, takže je potřeba tu soju konzumovat v nějaký přijatelný podobě, což asi víte, fermentovaná podoba úplně nejlepší a nejistější, to znamená asi v našich podmínkách nejčastěji v tempech. Úplně nejhorší jsou takový ty sojový texturáty, nějaký sojový masa a takový ty výrobky z nich, právě ty klobásy a tak dále, tam bych velice pochyboval. Další. Maso je karcinogen. Tak. Víceméně červený, a už se to zelená, červeno-zelený, víceméně zelený, jasně. No protože Světová zdravotnická organizace to vyhlásila, že jo? No vyhlásila to, ne? Ne, já jsem to četl v novinách. Dobře. Ve všech veganských skupinách se samozřejmě sdílela zase tady ta povrchní informace. To je taky pěkný případ postfaktu nebo fake news. Dvě věci. Za prvý se to týkalo průmyslově zpracovaného masa. To znamená takovýho, který je nějakým způsobem chemicky nebo nějakým jiným způsobem upravovaný, aby líp chutnalo nebo aby díl vydrželo. Typicky právě uzení, nějaké nasolování nebo prostě nějaký jiný chemický látky. Je veliká otázka, neví se to ani v té vědecké komunitě, nakolik to jsou ty látky, to znamená nakolik by se to týkalo třeba uzeného tofu, a nakolik je to kombinace těch látek a to, jak reagují teda s tou svalovou tkání. V oba názory podle mě tak nějak rovnocený, možný je víceméně obojí. Spekuluje se o červeném mase jako takovým, že by mohlo být jako karcinogen, nicméně zůstalo na té stupnici, která je mimo jiné seřazená, to taky byla hezká zkratka, že jo, zpracovaný maso je na stejný úrovni jako asbest. Což prostě takhle zní a je to částečně pravda, protože ta stupnice není udělaná podle nějaký síly karcinogenní, ale podle jistoty, s jakou teda odborníci předpokládají nebo vědí, že to karcinogen je, ale ne o jeho síle, takže říct, jíst prostě maso je stejný jako dýchat asbest, to prostě rozhodně není pravda. A rozhodně nevede ta zkratka maso karcinogen, záleží na úpravě a záleží, jaký maso, a určitě se to ještě bude zkoumat. Výborně. Tak, zkusím. Světová zdravotnická organizace řekla o dvou věcech. Průmyslově zpracovaný maso, přímo je tam věta, já ji nevím z hlavy, ale který bylo jako upravený pro chuť nebo trvanlivost a je tam přímo uzením, nějakým prosolením a nějakýma dalšíma postupama. A potom jsou velký otazník ohledně červeného masa, to znamená, že svalovina savců, jako takového. O zvěřině se tam vůbec nemluvilo, takže nevím. Zvěřina je červený maso vlastně, že je tak napadá. Takže se neví. Veganská strava je zdravá. Hele, pojďte. Aha. Tak, červeno-zelený, asi víc zelený, no. To je samozřejmě takový chyták, protože záleží strašně moc, co to je veganská strava. Takhle obecně se to říct nedá. Hranolky s kečupem každý den jsou veganský, pokud nejsou od McDonalda samozřejmě. A zdraví jako to asi úplně nebude nějakým způsobem, pokud přijmete aspoň nějaký základní rady a budete se živit nějakým způsobem rozumně, budete tam i nějaký podíl ovoce, zeleniny a tak dál, tak se dá říct, že ano, ale rozhodně ne
rozhodně ne. Takovejhle prostě paušální výrok neplatí, protože si asi všichni dovedeme představit, jak by se ho někdo mohl přibrat prostě a nějaký ty kavárenský hipstři přebrat a když budou živi prostě na dortíku a kafy, tak je to jako prospívat dvakrát nebudou. Takže může být zdravá, ale samo o sobě tohle tvrzení je jako problematický, pokud tomu něco nedodáte. Sestavit veganský jídelníček tak, aby mi nic nechybělo, je složité. Tak, výborně, pár zelených, víceméně červený. Zelený. Víceméně červeno, nesouhlas, pár zelených. No to je zaprvé velká otázka, co vnímáte jako složitý. Já jsem naprosto přesvědčený o tom, tohle je poslední mýtus, který tam mám, teďka bych to asi udělal tak, že ho odpovím, protože na něj navazuje ten bonus a pak bych nechal prostor pro otázky. Myslím, že jsme se v rámci toho, už jsem to dneska jednou říkal, tu myšlenku, jak se snažíme bránit těm argumentům, který přichází a říkají, no jo, ale ty jako vegan nemáš tohle, bude ti chybět tohle je problematický a tak dále a tak dále, tak jsme se začali hledat odpovědi. Máme to perfektně zmáklý, některý z nás, ukážeme odpovědi na všechno, stali jsme se úplně odborníky na výživu, pomalu na lepší, nebo ne pomalu, na o hodně lepší úrovni než nějaký výživový poradci a na neštěstí na výrazně lepší úrovni než třeba lékaři, někteří samozřejmě, ne všechny, ale protože lékaři mají pár hodin výživy za studium a málo kdo z nich je ochotný nebo vůbec chce tady tu znalost nějak prohlubovat, ale jsou braní jako odborníci na výživu a to je tristní, protože jsem zažil i doktora, který pomalu, nebo ne pomalu, on vlastně věděl, že existují nějaké aminokyseliny, ale neměl ani ponětí, že právě se v těle nějakým způsobem dokážou nakombinovat a tak dále. Nicméně, stali jsme se takový odborníci a tak zpitváme ty detaily a tak pitváme procenta a gramy a vstřebatelnost a všechno, že jsme zapomněli, že pro nějakých 99% lidí tohle vůbec není potřeba. Do doby, než se budete pouštět, nebo než budete nějaký výkonnostní sportovci, nebo jinak velice výrazně fyzicky aktivní, tak něco nějakým významně hrotit je prostě zbytečný. A já jsem přesvědčený o tom, že dokážu vysvětlit zásady veganské stravy tak, že si dokážete sestavit jídelníček, aby byl dlouhodobě desetiletí, ne jedno desetiletí, ale spousty desetiletí udržitelný a budete na tom skvěle fungovat a prospívat v 10 minutách. Pár jednoduchých pravidel a to přesně teďka zkusíme. Jo? Takže pouštím stopky, jede 10 minut. A podíváme se na to. Za prvý, jestli je dostatečně. Spousta problémů, jako mýtů, který lidi mají o veganské stravě, podle mě vzniklo z toho, že kdesi na začátku se tenhle způsob stravování využívali třeba nějaký top modelky a tak dále, jako ospravedlnění toho, proč mají nějaké dietické omezení, trpěli třeba anorexií a tak dále z důvodu své profese, takže prostě někam přišli a protože nejedli to, co se tam jedli, tak si dali salát a řekli, že jsou veganky. Z toho vznikl takový mýtus, že prostě vegani jsou slabí a hubení, ale ten důvod byl, že prostě nejedli dost. Pokud budete jíst dostatečně, budete mít dostatečný kalorický příjem, který když na to přijde, tak si dokážete spočítat na internetu ve výživových tabulkách za 3 minuty, prostě tam dáte svůj věk, váhu, množství fyzické aktivity a ono vám to vyjede nějaký kalorie, který si dokážete potom ověřit zase v kalorických tabulkách, když si tam napíšete jídelníček, ale ani to není potřeba, ale pokud chcete, tak pokud prostě budete jíst dost, tak, nebo první pravidlo, pokud budete jíst dost, tak to bude správně. Je potřeba říct, že veganská strava je trošku míň kaloricky hutná, než ta živočišná, v tomhle ohledu je
je to maso opravdu taková v uvozovkách super potravina, protože kaloricky, kaloricky nahuštěná, takže je potřeba při přechodu začít jíst trošku víc, ale není to moc, je to třeba 15%. Jedno pravidlo, jednoduchý. Druhý. Jeste denně zhruba 600 gramů až kilo zeleniny a ovoce. To takhle vypadá jako hrozný údaj, ty nuly vypadají strašně, jako to je strašně moc, ale ono to vůbec moc není. Doporučuji zajít někdy do takových těch malých večerek nebo malých ovoce a zelenin, vzít si tam prostě, co vás napadne, banán. Banán ne, to jsem tady chtěl dodat. Jeste denně 600 až 1000 gramů zeleniny a ovoce a nepočítejte do toho banány, prosím vás. No? Tak. Takže, vemte si tam třeba jabko, papriku, mrkev a nevím, co bude, prostě hrušku a oni vám to váží v těch před váma. A uvidíte, že už tohle bude někde okolo půl kila. To znamená, sníst půl kila ovoce a zeleniny není nic těžkého, je to prostě 4-5 kousků ovoce a zeleninu. Tak, jak jsem to napsal, není to v abecedním pořadí a je to myšlení tak, abyste jedli víc zeleniny než ovoce, tak pokud do sebe dostanete tohle, tak to bude dostatečný z hlediska, jak z hlediska mikronutrientů, to znamená minerálních látek, vitamínů, tak z hlediska vlákniny. Je v zásadě jedno, v jaký formě, jestli to uděláte jako smoothie, jestli to sníte jako salát. Část toho by měla být v syrový podobě, ale část toho klidně nějaký vařený, já nevím, dušený, je to fuk. A ideální pomůcka k tomu, dodatek, mělo by se vám tam střídat různé barvy. Slyšel jsem takovou hezkou pomůcku, kterou jsem si půjčil. Jeste zeleninu a ovoce všech barev duhy, aspoň v řádu týdnů by se vám tam měly vystřídat všechny barevné varianty. Když tohle dodržíte, tak to bude dost. Další pravidlo. A další pravidlo jsem řekl, takže ušetříme čas. Denně jeste aspoň 100 gramů ořechů a semínek. Když tohle dodržíte, no, nevím, 50 gramů ořechů, 50 gramů semínek, je v celku jedno jakých, to, co většina z nás normálně jí. Já vždycky radím, jeste radši lokální věci, to znamená mnohem radši třeba lískový ořechy, než pará přesně, já si myslím takový ty velký drahý, než makadamový ořechy, tak radši lískáče nebo vlašáky, radši slunečnicový semínka, než třeba chia semínka, nebo radši mák, než chia semínka, protože když to potom porovnáte, ale to je na jinou debatu, tak ty český ořechy a semena, to jsou ty super potraviny, jo? A ne to, co za drahý peníze si některý lidi chodí kupovat do těch obchodů, protože nakonec zjistíte, že těch živin je v těch lokálních potravinách mnohem víc. Je to z důvodu tuku, abyste měli dostatečný příjem zdravých tuků. Proto říkám třeba ty vlašské ořechy, měly by tam být třeba lněný semínko, lžička. Denně jeste luštěniny, není úplně nezbytný, aby byly na talíři úplně každý den, ale když se na to navyknete, super, jakýkoliv. Jo, fazole, čočka, cizrna, cokoliv, klidně i ta soja, vlastně jakýkoliv luštěniny. Nějak, aspoň jednu porci, což bych prostě řekl třeba v uvařený podobě, ne v syrový, tak prostě normální porce 200 gramů třeba, 250, střílím od boku. Tak, šestka, doplňujte vitamin B12, tomu se nemusím asi dál vyjadřovat, eventuálně pokud prostě nechodíte ven, jak jsme tady viděli, tak většiny z vás se to týká, tak vitamin D. A máme 5,5 minuty. 5,5 minuty na tyhle pravidla a tohle stačí. Tohle, když bude člověk dodržovat, tak má minimální šanci prostě nějakých negativních důsledků na zdraví. A zatím se dostojím. Takže není potřeba, ono totiž, já jsem tohle dával dohromady proto, a zařadil jsem to tady nakonec jako ten bonus, myslel jsem 10-minutový, je to 5,5. Protože já jsem natočil tu výzvu. Od ledna jsem točil každý den video k veganství a rozebíral jsem tam určitý věci. A pak mi právě někdo v nějaké diskuzi napsal, no ty tvrdíš, že veganská strava, že to není složitý, ale přitom si sám natočil prostě 35 videí k tomu, každý má 10 minut, tak to je, že jo, je to, abych koukal prostě den na videa. For je v tom, že příjemce těchto pravidel nemusí vědět, když nechce, proč jsou tak postavený. Že já jsem v každém videu,
rozebíral do detailu, proč to tak je. Rozebíral jsem přesně ty živiny, proč jsem tady, proč říkám tohle, proč říkám tohle, proč říkám tohle, kolik člověk potřebuje vlákniny, kolik jí je v rostní stravě, kolik jí je v živočišní a výsledek je tohle pravidlo. Ale když se do toho takhle pouštět nechcete, tak prostě nemusíte. Tohle je výsledek, který když věříte zdroji, čili že mě, a budete dodržovat, to nevím, proč se smějete teďka teda. Dobře. Když tohle budete dodržovat, tak budete v pohodě. Vy prostě nemusíte vědět, kolik vlákniny je v zeleniny a kolik vlastně člověk potřebuje a na co. Když chcete, tak se to dozvíte. Přečtěte si to v knížce někde, nebo si pustíte ty moje videa. Ale když nechcete a rozhodnete se přejít na veganství nebo někdo z vašeho okolí, tak mu prostě poradíte tohle a tomu bude stačit. Hotovo. Tak, a teď už, tam asi nemám nic dalšího, než jo, to je sedmý pravidlo. Nehroďte, užívejte, ono to vlastně není žádný křeč a člověk fakt nemusí sebou tahat váhu jak kulturisti a všechno prostě vážit. Tak, dotazy, připomínky a tak. Já teďka nevím, jestli to mám opakovat, nebo můžu ten mikrofon poslat, ale tak já to zopakuju, povídej. Jestli se do semínek počítá konopný olej, ono to tam je víceméně, nebo olej jakýkoliv, je to tam víceméně, jasně, je to tam víceméně kvůli tukům, takže v pohodě. U těch olejů tady, kdyby to někdo chtěl hrotit, tak tamhle, ano, tak řekne, že to je jako problematický, že z hlediska kvality třeba toho oleje, protože ty nikdy nevíš, co si koupíš a olej jako takovej má velkou tendenci ke žluknutí, což nepoznáš na chuti, ale pokud máš dobrý zdroj nebo lisovačku a uděláš si to doma a správně uskladníš, tak bez problému. Takže jo. Aha. Povídej. Já bych to s tou sojou. Je strašně moc studií, která říká vlastně, co je dobrá, hodně potom se strašnou studií, co já není dobrá, je strašně škodlivá, co si mám vybrat a... Já jsem o tom mluvil. Já si myslím, že to žádný velký zlo. Zlo není. Jako je na místě, stejně jako u každé potraviny, prostě určitá opatrnost. Určitě je pravda, že v jídelníčku průměrného vegana se vyskytuje zbytečně moc často, protože aspoň donedávna, teď už to tak není, ale aspoň donedávna všechno, na co člověk dostal občas chuť, jogurt, prostě sýr a tak dále, klobása, špekáček, že jo, ve veganské podobě bylo vyrobený ze soji. Dneska už to tak není, už jsou různý alternativní, mandlová smetana, včera jsem dokonce viděl ve zdraví výživě, že takový ten plátkový veganský sýr byl vyrobený na bázi prostě mandlí a ne soji. Takže když člověk chce, bylo to samozřejmě dražší, ale když člověk chce, tak to ukočíruje, ale když se ti to objeví, třeba já to mám tak, že se soje nevyhýbám, konzumuji, jako sojový maso fakt moc nemusím, ale není to tak, že když jdu třeba do restaurace, tak mají sojový maso, tak se klidně dám, nemám s tím problém. Jo, doma ho nepřipravuju, ale tofu, tempeh, bez problému a mám ho na talíři, řekl bych tak, nevím, dvakrát, třikrát třeba do týdne, odhadem dvakrát do týdne. Když jsem psal ten jídelníček, když se tam podíváte, jakoby objemovej na posilování, tak tam je, myslím, 7 dnů nebo 10, asi 7 dnů a jsou tam, myslím, 3 bez soj. Přirozeně nějak jsem to neplánoval, prostě jsem si to zapisoval. Někdo další? Tak tady? Tebe vidím, tebe nakonec. Ty budeš mluvit dost. Prosím vás, a co je špatného na těch banánech, že jste říkal, že to nemáme počítat? Jasně. No, To, proč jsem říkal, abyste banány nepočítali do spotřeby ovoce, je, že když jsem takhle to někomu předal, tu informaci, tak on skončil na tom, že prostě snědl denně půl kila banánu. No, že ten banán zrovna není extra jako výživná potravina, není nějak jako na pucle vitamínama a tak. A je to právě takový to, k čemu člověk sklouzne, když nestíhá to ovoce a zeleninu jíst. No. Obecně i problematický z jiných hledisek, o tom tady asi dneska bude řeč možná. Ne, nemáš tam banány zařazený, máš. V té další přednášce o dopadu veganských potravin na životní prostředí a tak. Nicméně i z hlediska zdraví. Greenpeace je zase otázka, no, ale testovali před pár lety potraviny na obsah
zbytků pesticidů a dalších vlastně nedobrých látek. Banány tam dopadly velice, velice špatně. Velice špatně. Takže dá se koupit biobanány, dneska už v běžných sítích nejsou ani tak drahý, takže jo, jako když se tam objeví jeden občas, tak v pohodě, ale právě mám zkušenost, že spousta lidí jako žije na banánech, jako banána gel, třeba 50 banánů denně, tak to prostě není dobře. Tak vy, jo, pojďte. Ano. Dotaz směřuje k B12, a jestli je tady mezi váma někdo, kdo jí pravidelně chlorelu od Greenways. To je asi reklama. Vystříhni to pak. Já si dělám legraci. Asi nikdo. Aha, asi nikdo. Jo, tamhle se někdo hlásí. Já jsem k tomu velmi skeptický, ty studie jsem neviděl a tak dál, takže takhle, takže rád se na ně podívám, ale svůj názor teda teďka v tuhle chvíli nezměním, takže pořád je to moje doporučení, takže to, že to tak není. Ale samozřejmě jako rád si ten názor nechám konfrontovat, ale takhle. Viděl jsem spousty tvrzení, spousty výrobců a vždycky to bylo nějakým způsobem pochybný, takže to prostě nedoporučuji. Mě třeba netrápí soja z hlediska těch fytoestrogenů, ale minulý týden, když jsem byla zrovna tady na vegan testu, tak to byla slečna, která dělala nějaký výzkum, co se týče, jak často konzumují vegani prostě sojové výrobky, a případně jaké. A dělala to z toho důvodu, že zastávala nějaký názor, že soja váže prostě ze země nějaké těžké kovy. Máte nějakou studiu o tom, co týče to způsob? Jo, dotaz je na to, jo, že tady snad byla dokonce nějaká přednáška a soja do sebe ze země váže těžký kovy. Dělá to víc potravin, nicméně soja většinou, nebo já konzumuju a i ta, co se, to je, i, každopádně, takhle, soja, kterou můžete sníst v Čechách, když si koupíte nějaký produkt, tak je většinou víceméně lokální, to znamená, beru nějaký Česko, Moravu, Slovensko, Rakousko. To znamená, že prochází nějakýma kontrolama a ty těžký kovy by v nich být neměly. Navíc je z velké části bio, tak tam by to mělo být už jako úplně vyloučený. A nenarazil jsem nikde na zdroj, že by zrovna soja měla být z těch potravin, které nějakým extra způsobem tady to dělají. Jsou určitý potraviny, u kterých to je problematický. Třeba kadeřávek, což je nebo byl donedávna takový hit v veganské komunitě, tak ten třeba opravdu to dělá, že když ho zasadíte do takovéhle půdy, tak z toho fakt ty těžký kovy tahá, ale o soje to nevím. Ale jako je to možný. A díku. Tak, máme jenom tři takové drobnosti. Jenom tři drobnosti. První věc je těm pravidlům, co si zvládlo těch 5 minut nabrohodně, mám pocit, že pokud jsou tam vynechané celozrnné obiloviny, tak příjem 100 gramů ořechů a semen je nedostatečný vzhledem k dostatečnému příjmu vitaminu E. Takže pokud si myslím, že pokud člověk vynechává ve stravě ty celozrnné obiloviny, nebo musí je vynechávat, protože má třeba alergii na lepek, tak si myslím, že to množství těch semínek a ořechů by mělo být větší kvůli tomu Ečku. To je jedna věc. Druhá věc... S tímhle souhlasím, jo. Druhá věc potom, co se týká toho srovnání toho kravského mléka a toho maku, jako zdroje vápníku, tak tam, když si to přepočítá 100 gramů, když ze 100 gramů maku se udělá ten litr toho mléka makového, tak si říká, že v podstatě z těch 100 gramů je to srovnatelné, ale nepočítal, nebo myslím si, že si nepočítal s tím, že velká část toho vápníku ještě zůstane v té drti, kterou ten člověk nevypije v tom mléku.
Super. Já ti rovnou odpovím, to je úplně perfektní poznámka. Ono totiž strašně záleží na způsobu přípravy toho mléka. No, když si to děláte doma, tak vyhazujete drť, kde je nějaký odpad a nikdo přesně neví, kolik vápníků v tom je. A já si třeba myslím z logiky toho, jak to vypadá u jiných semen, že je ho docela dost. Ale pokud zase máte nějaký lepší mixer, což třeba já nemám, tak spousta lidí dělá makový mlíko tak, že to tam vlastně nechá celý, že to prostě rozemele jako úplně, tak pak se o to netýká, ale jo, díky. Dobrý jasně, doplnění. Jinak ještě teda tu třetí otázečku a k tomu vápníku, jakože těch 1500 mg, co má mák ve 100 gramech, tak je úplně super, ale je lepší ho zkonzumovat celý, než ho mixovat určitě, tak jako u všeho. Hmm. A jenom taková drobnost k těm olejům a k tomu lněnému oleji. Myslím, že v současné době je velký problém s tím sehnat kvalitní lněný olej, který je dobře uskladněný, proto já si myslím, že je určitě dobrá přednost těm pomletým lněným semínkům, protože ten lněný olej, pokud je při vyšších teplotách a není v temnu skladovaný, tak opravdu strašně rychle degraduje a v podstatě se stává pro tělo karcinogením. Pokud opravdu zežlukne, tak je jedovatý. A ještě si myslím, že taková drobnost, co se týká toho těch olejů, tak hodně se v poslední době mluví o tom řepkovém oleji, kde si myslím, že v současné době už je taky velice dobrý zdroj omega-3 mastných kyselin. S tím, že ty odrůdy řepky, které obsahují velké množství kyseliny erukové, která je pro člověka jedovatá, tak se v podstatě pro lidskou spotřebu momentálně nepěstují. A jinak děkuju moc za přednášku, bylo to jedna z nejlepších, co jsem kdy slyšel. A je to opravdu super. Pojal si to perfektně a myslím si, že je to velmi přínosné. A ještě teda jsem si vzpomněl jednu věc. U těch nasycených mastných kyselin si nejsem jistý, jestli všichni, co tady hlasovali, úplně dobře rozlišovali ty jednotlivé druhy tuků, protože mě to opravdu zarazilo, to množství těch lidí, co hlasovali tak, jak hlasovali. Tak díky moc. Jo, ty peníze za reklamu ti dám potom, jo? Ježíš. Tak, jenom k těm olejům, já s tím víceméně souhlasím, já jsem to tady říkal, prostě záleží strašně na zdroji. Dneska už jsou i malí firmy, které dělají různý oleje, právě protože mají nějakou poloprůmyslovou lisovačku doma, kde si to víceméně můžete ohlídat, ale souhlasím s tím, že to je problematické. Je to problematická zkratka, ale zase pro spoustu lidí to je dobrá zkratka, který nemají prostě čas a tak dále. Něco dalšího? Jo, tam se domnívám, že si jenom trošku nerozumíte. Semínka je určitě před konzumací nebo drtivou většinu semínek je lepší před tím namlít, protože jinak máte riziko, když je klouně nerozkoušete, že váma prostě projdou, ale problém je namlít a skladovat. Že je lepší jako těsně před tím jídlem a nebo prostě pořádně kousat, ale jak je rychlá doba, všechno děláme rychle, tak málo kdo pořádně kouše, tak že mletí před tím pomáhá, no? Že by se mi vzpomínala jako takovou docela důležitou věc, co se týká těch hlněných semínek, že taky není dobré to s nima přehánět, protože obsahují nějaké inhibitory trávení aminokyselin, tuším po chlavěnu zrovna, takže to množství těch hlněných semínek by byly 30 gramů v jedné porci max. Jo, s tím souhlasím. No, nepřehánět, dotaz byl nebo připomínka, nepřehánět to s lněnýma semínkama kvůli zase nějakým škodlivým látkám, který ve větším množství se můžou projevit, s tím souhlasím. Ta lžička prostě úplně stačí, nebo dvě. Pojdej. Jakou důležitější roli v životosprávě na houby, jakékoliv formě, nebo zrovna jak zelenina? Otázka je na houby, jestli jsou nějakým způsobem specifický nebo mají něco navíc. Já jsem se s tím tvrzením mnohokrát setkal, že jako houby jsou důležitý a tak dále. V zásadě nevidím moc proč. No, je to přesně, jak říkáš, spíš na úrovni nějaký zeleniny, že každá má něco víc vitamínu nějakého nebo víc minerálu. Podle mě je to samý u houb. Jo, že určitou dobu byla populární hlíva ústřičná, kvůli určitým obsahu nějakých látek, že by to mělo být vliv na dlouhověkost a tak dále. Já o tom nejsem úplně přesvědčený, ale nevidím, že by to měl být nějaký jako extra výživový zázrak. Ona, když si vezmeš, tak houby jsou stejně většinou voda. Jo, to je z 90% voda, pak je tam nějaká vláknina, takže ono to ani moc zázrak být nemůže asi. Ale nevím, jako nepokládám to za nic jako extra super.
Někdo něco dalšího, nějaký pěkný mýtus nebo nějaký dotaz, povídej. Jaký se struktura u ořechu a semínek, když se praží? Dotaz je, jestli se mění struktura u ořechu a semínek, když se praží, no mění. U některých to je víceméně dobře, protože naopak je ta stravitelnost lepší. Asi bych to nedělal úplně jako se všema ořechama a pořád, ale myslím si, že občas to nevadí, jako upražit si prostě mandle na něco, nebo když to děláš z důvodu chuti, nebo tak, že to není nějak extra. Není to tak, že bys to úplně degradoval, jo, že by se to opražil a byl to prostě nějaký odpad. Jste říkal, že ty nenasycené tuky jsou potřebné, ale pak jste říkal, že jí stranolky každý den by nebyl zdravé. No, já jsem... Dotaz na nasycený tuky a hranolky, to teda za prvý to úplně nesouvisí, ale za druhý to spíš bylo tak, že jsem myslel, kdyby si třeba někdo jedl jenom hranolky, že to nebude úplně zdravý. No a ono, teda hranolky vůbec není jsou moc zdravý a ten obsah tuku to moc nezachrání. No. Tam bylo, aha. Jo, super, super, děkuju. Já jsem totiž v těch 5,5 minutách tam zapomněl, že jo, já jsem tam měl namáčejte a kličte. Tyjo, tak já ještě pustím stopky, abych to stihnul, počkat. Ještě to tam furt mám. Většina ořechů a semínek je líp vstřebatelných, živiny z nich jsou líp vstřebatelný, respektive omezíte antinutriční látky, které v ní jsou a které omezují vstřebávání. Pokud je namočíte, třeba aspoň přes noc ty ořechy, pak tu vodu vylejete, propláchnete je a pak je sníte. To samé se týká semínek. Pokud jsou nějakým způsobem namočený nebo naklíčený, tak je mnohem líp střebáte. Takže doporučuji ořechy, i pokud jako žijete nějaký náročný životní styl a nemáte moc času, tak prostě jednou za den hodit ořechy na další den do mísy, nechat je tam a ráno je vylejt a propláchnout, prostě zvládnete. Takže doporučuji v takovéhle formě. A je to 6.20 teda. Tak. Vrátím. Aha, pojdej. Já bych si chtěla ještě zeptat, když nejsou vůbec, máte nějaký negativní jako... Jako myslíš, dotaz je, když nejíš sůl, jestli to má nějaký negativní dopad, jako z hlediska minerálů třeba? No, jako sůl má výhodu v tom, nebo... Abych odpověděl, tak nejdřív řeknu, že soli obecně většina lidí nadbytek. Takže není potřeba si s tím teďka lámat hlavu, co řeknu. Ale pokud ji nejí někdo vůbec, sůl má výhodu v tom, že to je taková v uvozovkách zase super potravina, co se týká minerálu. No, že vlastně na malý ploše hodně minerálu. Ale jako, pokud se jí úplně vyhýbáš, jo, že ješ nějaký, fakt máš zdroj potravin, který prostě nepřijdou ze solí do kontaktu, nejsem si jistý, nakolik to, asi to nemusí být takový problém, to nevím, ale každopádně ono by stačilo fakt špetku, no, dát si prostě na špičku nože třeba ráno do vody, nebo když vypiješ vodu a to úplně stačí z hlediska toho příjmu minerálu. Ale nejsem tě schopný teďka takhle odpovědět. No. Ale myslím si, že obecně, aby se neměla vůbec žádnou sůl, že to musí být výkon jako v téhle společnosti, ale určitě to jde. Jsi měl něco? No, pojdej. Myslím, že mýtus vaření zabíjí potraviny, z kterou jsou pak jedovatý, jako jsem dal zbýtat. Super, jdeme hlasovat. Jo? Když si jídlo uvaříte, tak je pro člověka nepoživatelný, protože člověk nikdy jídlo nevařil. To je otázka posledních pár tisíc let. Dobře. Žádná zelená, všechno červený. No, tak dobře, tak jenom krátce k tomu. Určitou dobu, takový populární názor, syrová strava, živá strava a rozstravování a tak dál. O mně je známo, že jsem jako k tomu velký skeptik a dělám si z toho často srandu, protože ten výživový směr je prostě špatný, má v sobě díry a sám sebe popírá, je nesmyslný. Pravda je, že určitý potraviny, vstřebatelnost pro tělo se vařením zlepší, u určitých potravin zůstane stejná, u určitých potravin se některé látky samozřejmě degradují, třeba typicky vitamin C,
No, ten vyššíma teplotama zničíš. Nicméně určitě není pravda, že by se potraviny vařením stávaly nepoživatelný. No. Dokonce ani když si je ohřejete mikrovlnou troubou, tak se nestanou nepoživatelný. Každopádně vaření, jako za mě doporučuju jako část jídla jíst v syrový podobě, hlavně ovoce, zeleniny a samozřejmě část vařit, jako určitě. No, je to prostě nesmysl. Někdo vzal úplně, jo, to bych tady mohl 10 minut povídat, jak to vzniklo, možná o tom někdy udělám video, že vlastně z jedné studie přesně si takhle někdo vzal jeden řádek, že určitě ty bílkoviny, když projde varem, tak změní strukturu a je pro člověka, ani ne pro člověka, to byly experimenty na zvířatech, je pro krysy nestravitelný, dokonce ani člověka se to netýká a rozhodně se to netýká vlastně veškerý stravy obecně. Tohle bylo typický fake news, ale ještě než se lidi naučili si to ověřovat, tak prostě na to spousta lidí skočilo, protože to je přesně ten finanční aspekt. Já si vezmu nějaké tvrzení, rádo by ho podložím, napíšu o tom knížku, tý se prodá prostě moc, protože lidi potom začnou skákat, pak budu jezdit na turné a vydávat prostě kdesi cosi a budu ve vatě, ale je to prostě blbost, je to jako fakt nesmysl. Vyzkoušel jsi se někdy stravovat vegetariánský takový nějaký dlouhý čas, že si jako dovolíš? Jo, já občas dělám takový experimenty, to mě to právě naučil tamhle Vláďa Futa, který bude mít další přednášku, že vyzkouším nějaký jako obskurní způsoby stravování sám na sobě a čekám, co to s tělem udělá. Ale ne dlouho, no, tři týdny přežijete prostě na všem. Takže jsem to vyzkoušel a jako nějaký... Žádný benefity jsem tam neviděl. Tak. Viděl jsem tam vlastně jenom negativa, ne teda po zdravotní stránce, ale vlastně v těch potravinách, které jsem jedl. Prostě. Jedna ze základních mých kritických stanovisek k takzvaný živý stravě je prostě není možný to dělat s lokálníma potravinama. No, hlavně po většinu roku, prostě hlavně přes zimu. Pokud bych žil jako z kysaného zelí, mrkve a dýní, který jdou uskladnit do jara, tak pochybuju, že bych prostě dokázal si postavit nějaký jídelníček, který by splnil ty pravidla. Jo? Aha. Já se přiznám, že ptáte se do nás teda, ale když jsi říkal... Tak to není. Další otázka. Ty jsi říkal, že zkoušel nějaký experimenty od stravování, zkoušel ty na vaně nějakou? Ne. Dotaz je, jestli jsem zkoušel nějakou dobu žít jenom na jednom nápoji, o kterém se tvrdí, že je veganský a plnohodnotný, tak to jsem neskoušel a ani se k tomu vlastně asi nechystám, protože nemám důvod. Jo, že jako, jo, ale asi. Bylo by z toho video, byly by kliky, tyjo, ale já neberu ty YouTube peníze, takže asi tak ne. Neskoušel jsem to, nevím. A jako teda, když jsme u toho, tak vlastně můžu říct, já už budu se na chvilku končit. To je docela dobrý, vzhledem k tématu té přednášky, vůbec mě to nenapadlo. Týká se to tady toho nápoje, který obsahuje všechno a navíc je veganský. A různých dalších produktů, občas totiž, když se pohybujete v tom virtuálním prostoru a sledujete videa a tak, tak se něco takového stane taková móda, všichni o tom mluví, všichni to berou a tak. Já, protože mám prostě nějaké množství, když relativně směšný na poměry českého YouTube odběratelů, tak se mi děje to, že jsem se dostal na seznam, ze kterého jsem se teda velice rychle pak potom dostal, jsem se prostě občas dostanu na seznam lidí, marketérů, který mají za úkol tady ty výrobky zpropagovat. No a takže nejjednodušší věc, co uděláte, je, že vezmete prostě krabici tady toho pití nebo čehokoliv jiného, napíšete lidem, kteří točí na videa na YouTube, a řeknete jim, hele, já ti tady pošlu krabici, ty uděláš video. A bohužel, ty lidi si většinou neuvědomují svůj dopad, ani svoji cenu, ani svoji hrdost, takže to většinou vezmou a prostě za krabici nějakého pití nebo řasenek pak točí videa, jak je to super a nejlepší a všude se s tím fotí na Instagram prostě třikrát denně a tak.
Já to vím, protože mě ty nabídky chodějí, nebo chodily taky. Já jsem to v životě neudělal a v životě to neudělám, že bych prostě někomu kejvnul na to, že mi pošle nějaký produkty nebo k tomu nějaký peníze a já mu budu dělat reklamu. Jsem prostě v tomhle jako z principu úplně nezávislej. V životě bych to neudělal a pokud někdy jsem mluvil, myslím, že ani ne o nějakým produktu nebo budu mluvit, tak je to proto, že jsem ho nějak sám začal používat a myslím si, že je dobrý. Ale takhle vznikají fakt velký hype, protože nemyslete si to, že je náhoda, že tady prostě 10 českých youtuberek udělá unboxing video během čtvrt roku od tady té firmy a jsou tam tady ty produkty, takže jim to přijde super, že si to objednali. To je prostě blbost, takhle to nefunguje. To jsou všechno prostě, je to zaplacená reklama. Stejně jako články prostě, já to vím, protože mi ty nabídky chodějí a můžu se jenom smát, když mi prostě tohle přijde do mailu a za čtvrt roku vidím, kouknu se na nějakou youtuberku, jak dělá prostě unboxing. A tady jsem si objednala z téhle firmy, první slovo prostě lež, nic se neobjednala, protože jí přišla ta nabídka stejně jako mě a hrozně to testuje a jako neby náhodou je to všechno super. Je to, tohle všechno je marketing, zaplacený videa, zaplacený články. A je to jedna z věcí, která mě fakt štve. A díky který, když mě někdo řekne, že jsem youtuber, tak jsem vždycky naštvaný a je to pro mě urážka. Protože prostě v tomhle se fakt pohybovat nechci. A všechno, co vidíte, jo, hadry, prostě jídlo, líčení a tak dál, tak je to z drtivý většiny a já bych skoro řekl vždycky prostě takhle. Naštěstí už to o mě vědí, tak už ty firmy už mi teďka neposílají, ale občas se naskytne někdo nějaký novej, tak to jako pošle. A ještě je jako směšný úplně, že mě se to třeba netýká, ten můj dosah je malej, ale prostě pokud má někdo jako 50 tisíc odběratelů a tak dál, tak udělá takovouhle kravinu jenom proto, že prostě dostane jako krabici pití. To je prostě fakt děsný. Ale to jsme se dostali někam jinam. Já už asi budu muset končit, protože nevím, v kolik začíná další. Už mám konec, viď? Jo, tak ještě chvilku můžu, takže jestli ještě někdo něco má, pojídej. Já to zopakuju, tak. Dotaz je na mikrovlnku, jestli je to školní nebo není, a já prostě nevím. Já nevím a nezajímá mě to. Já mikrovlnku doma nemám, občas někde, když chcem a potřebuji si ořát jídlo a je tam mikrovlnka, tak nemám problém si to v tom ohřívat, ale nějak jsem to neskoumal, takže zcela upřímně nevím. Nevím. Vláďo? Já jenom bych chtěl takovou drobnost k těm nápojům a nárazování těžší nápojem. Těch firm to dělá už dneska víc a dokonce ta firma, o které se tady jednal, nebyla úplně první ve světě. Já bych chtěl říct jednu věc, že v lidské výživě je strašně důležitý příjem balastní látek. A když budete přijímat stravu jen tekutou rozmixovanou, tak prostě pro lidský žaludek to není dobré. Stejně tak, jak jednou byla taková vlna očekávané krávy, smutíčka a nic nekousat. Prostě pro lidský krávící krák je přirozené kousat a jíst pevnou stravu, takže prostě žádné takové nápoje nejsou určitě pro lidské krávy pohodlo a lidské dobré. Možná to někomu pomůže v nějaké dietě, když má nějaké zdravotní problémy, tak nějaký šťávový tlust, ale dlouhodobě lidské potřeba klasickou stravu. To nebyl dotaz, připomínka, kterou jste slyšeli, nevím, jestli mám akorát pro video, ale prostě dlouhodobě být na nápojích je špatně, potřebujete tuhou stravu, s tím souhlasím. Aha. Když si to zeptat, co si myslíte o teorii vězích krevních skupin? Jo, děkuju, super. Dotaz dieta podle krevních skupin. Tak, budeme hlasovat, schválně. Dieta podle krevních skupin, je to dobrý nápad? Nebo ne? Tak, tamhle jedno červeno-zelený, tak samý červený, ne, asi dvě zelený, tak samý červený. Já jsem se tím krátce zabýval a podle mě to je prostě úplně pavědecká kravina. No, zase založená na předpokladech, které jsou prostě úplně lichý, nesmyslný, vycucaný z prstu. Byla to taková vlna, podle mě zase, na který chtěl někdo vydělat, tak si založil na nějakých předpokladech něco, ono to zní sexy, zní to vlastně skvěle, když si to čtete, je to super poskládaný, ale když se do toho jako zakopete a začnete to studovat, ono to trvá, protože nad tím strávíte den, dva a zjistíte, že to je prostě úplně nesmysl a blbost, kravina. Mimochodem myslím, že když jsem se koukal na sebe, tak já jsem ten, co nemůže být bez masa podle krevních skupin.
Takže minimálně v mém případě udělali soudruzi chybu. A ono to asi vyplývá z toho, jak se prezentuješ na tady přednášce, ale nakolik si myslíš, že třeba veganství nějakým rukovým biznisu prostě se zdravím a s kultem jako zdravého člověka, protože nakolik opravdu všechno tohle musí řešit, kupovat si prostě, já nevím, zdraví různý jako složky potravy, aby jako umřu, když prostě sociálně udělám musaku prostě ze zeleniny a já nevím, bolestního mýka a nebudu řešit to prostě takhle dopodrobna, anebo jako je to... Ty jsi přišel teď, prosím tě? Ne, dělám si legraci. Obecně ta komercionalizace asi spíš veganský výživy, by se dalo říct, ne jiných aspektů, ale nebo vlastně i jiných aspektů. No to, komercionalizace veganství obecně je to logický. Jo, žijeme v nějakým prostě sociopolitickým systému, který je nějakým způsobem nastavený. V momentě, kdy se někde vyskytne nějaká zajímavá, jak se říká, že v ekonomice tržní nika, to znamená, ukáže se nějaká tržní příležitost, no tak ji jako samozřejmě někdo zvedne a začne využívat. Vzhledem k tomu, že veganství je poměrně na vzestupu, tak to je jednodušší, nebo je to prostě nový trh, tak spousta podnikavců se na tom snaží vydělat. No a není lepšího marketingu, než je strach. Jo. Takže samozřejmě, když si vymyslím něco, tyjo, dejte si ode mě DNA test, já vám řeknu podle DNA, co musíte jako konzumovat, abyste se dožili prostě vysokého věku a neumřeli. No a některý lidi, kteří třeba nedokážou prostě kriticky uvažovat, nebo mají ve svém životě nějaký prázdno a chytějí se toho, to je fuk, no tak potom solej samozřejmě. A týká se to všeho ostatního, jako prostě tak to je, no. Jako člověk, to jsme zase u tématu té přednášky, člověk musí trošičku kriticky myslet a přebrat si to. Mě to třeba jako mrzí u jiných věcí, ani ne tak u jídla, hold, když prostě někdo chce dát za půl litr mandlového mlíka prostě kilo, no, tak jako stovku, nevím, jestli se to říká jako všude, no, tak si to dejte, to je jako vaše věc, i když z hlediska nějaký veganský filozofie nebo etiky byste asi udělali líp, kdybyste třeba ty peníze radši tady hodili do kasičky nějakému spolku, který se zabývá nějakou propagací veganství nebo se stará o zvířata nebo něco podobného, ale prostě v zásadě vaše věc. No. Ale objevuje se spousta lidí, třeba se to týká hader, prostě oblečení. No, teďka najednou jako je spousta firem firmiček, který dělají jakože veganská značka, veganský hadry a tak dále. No a mají to prostě jenom jako biznis. A člověk zase musí uvažovat, koupím si prostě hezký tričko od firmy, která to má prostě jenom na vydělávání peněz, anebo si třeba koupím tričko od nějaký organizace, která ty peníze, který na tom vydělá, prostě použije na něco jako na dobro, nějaký další šíření nebo tak. Hold, když něco je moderní, tak to prostě láká podnikavce. Asi jim to není jako nutný mít za zlý, ale je potřeba používat kritický rozum a v zásadě všechny ty ultradrahý jako věci, ultradrahý superpotraviny jsou prostě kravina, nepotřebujete je. No, některý, málo z nich i má ty účinky, které to slibují. Typicky právě chlorela spirulína je prostě předražený jako nesmysl, který ti ty výsledky, prostě, který má, mi nedá. Když ty peníze utratíš za kvalitní jídlo, respektive když desetinu těch peněz utratíš za kvalitní jídlo, tak uděláš mnohem líp. To, co jsem říkal, uděláš mnohem líp, když si koupíš pytlík máku, nebo 10 pytlíků máku, než jeden pytlík prostě chia semínek. No. Uděláš mnohem líp, když si koupíš nebo dokonce nazbíráš někde ve starém sadu vlašské ořechy, než když si koupíš prostě pytlík makadamových ořechů a tak dále. A to i z hlediska, to vůbec, jak z hlediska finančního, absolutně z hlediska etického, o tom tady ještě dneska asi nejspíš bude řeč, ale i z hlediska výživového. To je prostě blbost. Potkal jsi někdy nějaký vegetarián? Jsem potkal jsem někoho, kdo potkal někoho, kdo viděl vegetariána. Ne, hele, vtipná historka na vegetariánství asi na závěr. Tady byl na turné, někdo mi to připomene, Dušek toho dně propagoval ten herec, byl tady na turné, ten vegetarián, co je 15 let nejedl. Andrej Manford. Tak, tak. A šli s ním udělat novináři rozhovor, že jo?
a přišli do toho hotelu dřív a on seděl, že jo, v té hotelové restauraci a pil kafe. A on říkal, že 15 let pije jenom vodu. No tak jako koukali, že jo, ještě tam možná utíral drobky z toho, co zněl k tomu kafi. A oni se ho ptali, normálně najdete ve veřejných zdrojích na internetu v ten rozhovor. Tyva, jako ty spil kafe, jako co to má znamenat, nebo vy jste pil kafe, že jo, teď jste ten betarián a takhle. A on jim odpověděl, no jo, ale já jsem pil to kafe, protože chci, ne protože musím. Protože se na něj měl chuť. Takže takhle to asi bude s těma betariánama, si myslím. No, potkal jsem člověka, no nebudu ho jmenovat, ale taky veřejně známýho, takhle vystupuje, hodně ne tady, ale jako obecně veřejně známýho, který tvrdí, že má kamarádku, která jako tři roky teda je bretariánka, nejedla, nepila nic. Ale nějakou jako náhodou se všichni ty bretariáni jako nemají potřebu se někde s tím chlubit, nemají potřebu se nechat podrobit nezávislým výzkumům a tak. A těch pár nezávislých výzkumů lékařsky kontrolovaných, který proběhlo, tak nějakým způsobem nevyšly, že ty bretariáni skolabovali jako po pár dnech, ale to nebylo tím, že nejedli, že jo? To bylo tím, že tam bylo jako špatné vlnění, byli izolovaní od té energie, kterou potřebují a tak. Mimochodem, to víte, ne, zkusíme si typnout, vemte hlasovátka a budete postupně zvedat. No? Nejdelší lékařsky doložený, kontrolovaný experiment, solidní, jak dlouho vydržel člověk jakoby nejíst, pustovat. A já budu říkat, navyšovat, takže asi budete mít na začátku všichni jako zelený a až si budete myslet, že to přeháním, tak začnete zvedat červený. No? Takže, jeden týden. Jasně, jeden týden. Jeden měsíc. 2 měsíce. Dobře. 3 měsíce. Aha, tak už tak půl roku. Tak už pár posledních zelených, rok. Rok. Tak, poslední zelený, aha. Nejdelší experiment byl, já si to nepamatuju přesně z hlavy, ale bylo to nějakých 340 dnů, ten člověk nejedl. A to jako normálně přežil za kontroly lékařů a tak dále. Ztratil samozřejmě na hmotnosti, nestratil nějak extrémně moc, jakože prostě nebyl nějaký jako předtím to, ale je to nejdelší nějakých 340 dnů zhruba. A to bylo jako jen na vodě? Aha. Jo, jenom na vodě, v kontrolovaném prostředí. Nevyvíjel teda nějakou prostě aktivitu, no, samozřejmě, protože aby ho mohli kontrolovat, tak nebo chodit do práce někde a tak. Ale tak. No, takže takhle se to prostě má s bretariánama. A jako do té chvíle, než za váma přijdou a berou si prostě 500 za přednášku nebo 5000 za konzultaci, protože vám slíbí, že vás dostanou z rakoviny a tak, tak asi to jsou v celku jako neškodní lidi a budíš, jo, ale problematický se to podle mě stává v momentě, kdy vám nabízí, že vám vylečí rakovinu, prostě nějakou takovou metodu, že stačí nejíst, že rakovinu způsobují bílkoviny, vole, a vařená strava a tak, a ten člověk tomu věří, ignoruje prostě nějakou jako seriózní medicínu, vydá se alternativní cestou. Já jsem bohužel dva takovýhle lidi znal, a ani jeden z nich už tady není, no, protože uvěřili nějakým šarlatánům s podvazováním nádorů a s pustama a šťávičkama, vole, a jahuasky a nevím, prostě podobnýma nesmyslama. Tak v ten moment to je prostě podle mě průser. No. A jinak, jako jestli někdo z vás chce zkusit bretariánství a nejíst, tak v pohodě, jako běžte do toho, ono, až půjde do tujího, tak stejně začnete zase jíst, takže pohoda. Byl to kontrolovaný lékařský experiment, tak oni nechtěli, aby jim tam jako umřel. Takže ani nevím, bylo to přes 300 dnů, nevím, jestli to bylo méně než rok, to bylo a víc než 300 dnů, tak začal normálně jíst a asi žije do dnes. Tak jo, děkuju za pozornost. Tady máte, už jsem promítnul na mě kontakty, můj web, kde najdete spousty článků za posledních 5 let, jsem jich napsal několik stovek na nejrůznější témata. Pokud nesledujete moje videa, čirou náhodou, tak na YouTube můj kanál s hloupým názvem, protože jsme začínali s receptama v době, kdy to nikdo netočil, dneska už je neděláme.
veganská kuchařka. Asi před 5 lety nikdo takový na českém YouTube nebyl, takže jsme začali, takže proto veganská kuchařka. Tak tam najdete tu výzvu, těch 35 videí k tomu a můj vlog a tak dále. No a nějaký další kanály na Facebooku a Instagramu a tak dále. Takže pokud chcete něco víc, tak se tam mrkněte. Jinak já tady ještě budu až do konce, tak kdybyste něco chtěli probrat mezi 4 očima, tak za mnou prostě přijďte. Tak jo, děkuju.